teď už si pustá svoje naše poslední panelistka v této části, což je Lenka Kužvartová, protože přišla později, tak ještě ve stručnosti představím. Bude mluvit o historii squattingu v České republice a ve světě, bude to tedy nějakým způsobem asi vztahovat i k obecně sdíleným statkům. Řekl bych ještě, že Lenka publikuje na několika místech, například ve zmiňovaném 14 deníku a 2 na britských listech v Novém prostoru a tak dále, takže tam se můžete sejít názory na squatting, ale také na kolektivní bydlení se seznámit blíž. Tak Lenko, to tvoje. Tak já děkuji za uvedení, děkuji taky za pozvání na tuhle konferenci. Oproti tomu, co je napsáno v programu, nebudu mluvit tak úplně o historii českého squattingu a pravděpodobně k historii toho světa se taky dostanu jenom okrajově, protože čas je dost omezený a ráda bych na konci se zamyslela právě nad tím vztahem squattingu a komunismu. Takže já to vezmu úplně od základu, protože nevím, jak moc jste srozuměni s ideou squattingu. A předpokládám, že někteří je dost zevrubně, ale někteří taky nemusí jít vůbec. Takže výraz squatting je z anglického slova squat, což znamená přepnout si. Termín osquatovat se původně objevil v Spojených státech amerických na počátku 19. století jako výraz, který označoval kolonizátory, kteří se usazovali na území západu bez listiny prokazující vlastnictví. Vlastně squatting znamená, jak asi víte všichni, vlastně obsazení prázdné nemovitosti nebo i pozemku nebo půdy vlastně lidmi, kteří nemají vlastnické právo k tomu majetku. Často se to děje bez vědomí majitele. Chtěla bych vlastně tak nějak zdůraznit takový jako vztah samotného tohohle jako aktu, toho obsazení něčeho nevyužívaného a squattingu, protože si myslím, že mezi těmito dvěma věcmi je rozdíl, když se tak nemusí na první pohled zdát. Vlastně obsazování prázdných domů jako takové se dělo vždycky v dobách nouze, dělo se živelně a dělo se zároveň organizovaně. Někteří z vás určitě budou znát Černou ruku, organizaci, která vlastně pomáhala lidem bez domova mezi válkami obsazovat prázdné byty v Praze. Vlastně tahle ta organizovaná podoba se hodně pojí i s organizovaným neplacením nájemného, takzvanými rent strikes. Vlastně takovým hodně známým příkladem je příklad z Barcelony z roku 1931, kde takové rent strikes nabyly masových rozměrů. Tady ten obrázek jsem zařadila, protože vlastně tady je vidět, že nájemníci, squatéři a lidé bez domova jsou tady jako tři skupiny, které ale vlastně mají stejný cíl nebo stejné, něco je sjednocuje, co je právě jakoby ten akt toho, řekněme, obsazení, ale není to to samé. Já si myslím, že takovým předpokladem pro to, aby to, co člověk dělá, byl squatting, je, že se vlastně sám přihlásí k té idei squattingu, jakoby sám o sobě vlastně začne říkat, že je squatter. Což předpokládá nejen to, že teda je ve stavu nouze, nemá přístřeší, ale i to, že vlastně přejme nějaké minimum jakoby politického uvědomění nebo politické kritiky vlastně jak vlastnických práv, tak třeba spekulací s nemovitostmi, což znamená vlastně taky jakoby zneužívání vlastnického práva. Zároveň zároveň třeba jde o kritiku špatné a nefunkční bytové politiky nebo upozorňování na problém bezdomovectví. To se různí. A v této podobě se squatting objevil až vlastně většinou až v 70. a 80. letech v západoevropských zemích. Já tady předložím takové dělení squattingu z hlediska jeho formy nebo charakteristik, se kterým přišel holandský sociolog Hans Pruit a který si myslím, že je docela, tohle dělení si myslím, že je docela důležité pro pochopení vlastně možností squattingu. Takže první skupinou, kterou on, nebo prvním způsobem squattingu, který on předkládá, je squatting z nouze.
který se právě nejvíc blíží těm okupacím, vlastně, o kterých jsem mluvila, těm okupacím vlastně ve chvíli, kdy člověk nemá kde bydlet a v jeho okolí se nachází hodně prázdné, nebo nachází prázdné nemovitosti. Ale vlastně tenhle ten typ squattingu se zase liší od tohohle tím, že většinou jde o skupinu aktivistů, kteří pomáhají obsazovat nemovitosti nějakým právě lidem, kterým by jinak hrozilo bezdomovectví. To znamená, že je tady jasné oddělení tady té skupiny, která podle Hanse Bruita je většinou ze střední třídy, která má vysoké politické povědomí a je organizovaná a jakoby potom masy těch squatterů, kterým teda tahle skupina pomůže dosáhnout toho, že zabydlí prázdné nemovitosti. Vlastně ze soudobých příkladů, tak třeba v Německu nebo v Amsterdamu, tam tenhle typ skotu existuje, většinou se jedná o skoty pro uprchlíky a imigranty. Vlastně díky tomu faktoru té jakoby nouze, tak je tenhle typ skotingu jako hodně lehko obhajitelný u veřejnosti a médií, nebo jako nejsnáze asi ze všech těch typů skotingu. Nicméně má i svoje úskalí a to je to, že vlastně tahle skupina těch aktivistů, tak její priority se můžou různě měnit, anebo může třeba vyhořet. A zároveň, když se vlastně v té skupině těch squatterů vyskytují další problémy, jako třeba drogová závislost, jsou obětmi domácího nebo sexuálního násilí, tak vlastně tahle skupina aktivistů potom supluje sociální pracovníky a vykonává vlastně neplacenou sociální práci. Tak dalším typem squattingu podle Hanse Bruita je squatting jako alternativní způsob bydlení. Vlastně u tohohle typu squattingu se squatteři rekrutují spíše z řad lidí, kteří předtím bydleli třeba v nájmech, na kolejích nebo u rodičů. A tito lidé vlastně hledají život v kolektivu a zároveň nevidí důvod, proč nebo nechtějí pracovat v zaměstnání, ale vlastně vidí lepší uplatnění v tom, že si sami spraví dům, který obsadí a ve kterém budou bydlet. Podle principu dělej si sám. Vlastně základní přání tohoto typu squatterů je, aby byli ponecháni sami sobě bez zásahu zvnější, což ovšem neznamená, že by nebyli političtí. Mnoho z nich vlastně má úzké vztahy se subkulturami nebo patří do subkultura nebo do nějakých politických hnutí. Zároveň tenhle typ squattingu se překrývá s různými protestními hnutími, jako ekologickým, mírovým, alterglobalizačním a tak dále. Vlastně potom vlastně dochází k problému s legitimizací tohohle typu squattingu, protože vlastně společnost nevidí důvod, proč by ty lidi měli mít právo jako bydlet v majetku, který není jejich. To je taková ta klasická diskuze třeba v Čechách, že zaberou cizí majetek, potom je taky můžou vlézt do obejváku nebo podobně. Vlastně právě proto, že tam je hodně problém i jako s represí ze strany státu nebo majitelů, tak možností, jak z toho uniknout, je legalizace, kde vlastně mnoho squatů třeba v Berlíně bylo zlegalizováno postupně, nebo i v Nizozemí ještě větší podíl. Ale zase jsou tam jakoby úskalí právě toho protestu, který je manifestován vlastně už jenom tím faktem, že ty lidi jako v tom domě bydlí a vlastně nějakým způsobem dávají zaznít těm názorům právě proti spekulaci s nemovitostmi, proti špatné bytové politice a tak dále. Tak třetím typem squattingu je tzv. Podnikatelský squatting, ve velkých uvozovkách podnikatelský. A vlastně se sem počítají, protože dosud jsme mluvili o bydlení a sem se počítají vlastně spoty, které jsou otevřené pro to, aby se tam dělaly nějaké aktivity, ke kterým bude mít přístup široká veřejnost. To znamená, jsou to třeba hudební kluby, restaurace, bary, umělecké ateliéry, zkušebny, tiskárny, divadla a kina, dílny a půjčovny nářadí, alternativní školky, galerie, infoshopy, což jsou informační informační obchody, doslovné překlad, zkrátka místa, zkrátka informační body pro
lidi, kteří chtějí třeba si koupit nějaké alternativní tiskoviny nebo vůbec se dozvědět, co to je squatting. Potom také knihkupenství nebo free shopy. Free shopy jsou zase místa, kam lidé přináší nepotřebné věci a berou si to, co se jim hodí. A někdy se stane, že se oskotuje vlastně dům jenom za tímhle účelem, aby se tam udělal takovýhle provoz, ale většinou jsou takovéhle skvoty vlastně spojené s bydlením, to znamená, že jak třeba v přízemí nebo ve sklepě je třeba hudební klub a nahoře se normálně bydlí. Vlastně velikost a typy u tohoto druhu skvotingu jsou různé, od malých obchodů až po velká obchodní centra nebo vojenské komplexy byly zaskvotovány k tomuto účelu, skladiště nebo i celé vesnice. Vlastně některé z těchto skvotů jsou víc politické, hlavně samozřejmě ty afiliace jsou levicové k anarchismu, ale některé jsou více subkulturní, nebo třeba v Paříži existují i čistě umělecké skvoty. Vlastně některá, tyhle ty skvoty se označují jako sociální centra někdy. O těch budu mluvit, jestli mě to čas dovolí, za chvíli. A myslím si, že právě sociální centra mají třeba nejblíž k té ideji komuniku nebo nejvíc s ní souvisí, ale doufám, že k tomu se dostanu na konci. Tak čtvrtým typem squattingu je takzvaný konzervační squatting. Je to vlastně, tento typ squattingu je vlastně taktickým způsobem boje za zachování části města nebo krajiny. Často vlastně probíhá v prázdných domech, které jsou připravené k demolici. Takovým známým případem, ze kterého tady vidíte propagační leták, je případ čtvrti Neumarkt v Amsterdamu, kde mělo být v půlce 70. let vlastně tam ta čtvrť v podstatě měla ustoupit nebo měla být poznamenána stavbou metra, stavbou dálnice a stavbou administrativních budov, které tuto dálnici měly lemovat. Proti tomu se postavili jak skvoteři, tak třeba památkáři, kteří chtěli zachovat tam ty nějaké jakoby historicky cenné budovy, tak i místní obyvatelé. Tenhle ten boj trval poměrně dlouho a byl dost násilný, nebo ty skvoteři museli za použití násilí bránit tuhle tu čtvrť. Každopádně nakonec vlastně tak nějak, dá se říct, vyhráli, protože postaveno bylo jenom metro a vlastně byly do velké míry vyslyšeny požadavky skvoteru. Dalším příkladem takového squattingu je třeba berlínský Friedrichshain, kde v roce 1990 byly okupovány domy na Mainzerstraße pro odvrácení demolice a tam squatovalo v 11 domech na 250 osob. Vlastně tenhle typ squattingu může být používán také k odvrácení gentrifikace. Také někdy vlastně se na squattery obrátí nájemníci, kteří mají vystěhování a obrátí se na squattery o pomoc. To se třeba teďka stalo i v Praze, kde v případě Neklanovy ulice vlastně byla navozena spolupráce s nájemníkem, který je dlouhodobě šikanován ze strany správce, aby se odstěhoval, aby vlastně majitel mohl tuhletu nemovitost nějakým způsobem komerčně využívat. Mimochodem, to je taková vsuvka, kdybyste chtěli tady tu kauzu podpořit, tak zítra o 9 hodin bude probíhat soud se dvěma lidmi, kteří jsou obviněni v souvislosti s touhle kauzou na obvodním soudu pro Prahu 2 na ulici Jana Masaryka, tak kdybyste chtěli přijít podpořit, tak určitě to bude kvitováno s vděčností. Takže já to asi nevím, kolik ještě mám času, ale každopádně se budu snažit to zrychlit. Dobře, pátým druhem squattingu je politický squatting. Vlastně jako politický je squatting celkově. Politickým squattingem myslí projít jakoby typ squattingu, který není cílem sám pro sebe, ale je nějakým prostředkem k rozmístění nějaké široké protistátní a protisystémové spoury. V této kategorii jsou často vlastně leninismem inspirované skupiny, jako K-Gruppen nebo Spontis ze západního Německa, které byly aktivní v 70. letech. Vlastně v těchto skupinách je velmi silná hierarchie, až taková vojenská disciplína.
A vlastně hodně takový zajímavý, ale bohužel pro skvoting nebo pro skvoterské hnutí tragický střet vlastně normálních v uvozovkách skvoterů a politických skvoterů se udál v Nizozemí, kde vlastně se během 80. let, od roku 82 do roku 88, vlastně udála až taková válka mezi skvotery, která vyústila tedy v to, že tihle političtí skvoteři, kteří tedy měli silné vazby na leninismu, byli jim silně inspirováni, tak byli v podstatě z toho jakoby vytlačení, vyloučení i za použití síly, protože to byla opravdu hodně intenzivní situace, nebo hodně bojová. No a tihleti autonomen ale mají docela zajímavou, nebo narazila jsem od nich na docela zajímavou myšlenku, že vlastně dosažení svobodného prostoru a dosažení jeho garantování, jeho garance je klasickým reformismem, který vlastně systém nějak nedestabilizuje, protože kapitalismus reaguje velmi pružně a osvobozené prostory mohou být integrovány, vzpoura odkloněna do ghet pro bezvýbušné síly, do hřišť, kterými jsou teda myšleny ty třeba sociální centra nebo skvoty. Tak teď se dostávám tedy ke krátkému shrnutí historie skvotingu v Itálii a ve Španělsku. Právě teď se dostávám i k těm sociálním centrům, které se označují tou zkratkou CSOA, kterou tady vidíte rozepsanou i s významem nebo s tím italským názvem. Vlastně tahle ta sociální centra mají původ v dělnických sdruženích vzájemné pomoci a v domech lidu, takzvaných domech lidu, Casa del Popolo, které vznikly díky socialistickému hnutí na konci 19. století. V 50. letech se potom v Itálii objevuje termín Centro Sociale, komunitní centrum zřizované místní radnicí. V dnešním smyslu se objevují sociální centra až během 70. let a souvisí s hnutím Autonomia Operaia. Vlastně původní sociální centra vznikala na periferiích a v dělnických čtvrtích, které byly tradičně vzdálené od centra politického a kulturního dění. Vlastně na konci 70. let docházelo k jejich černému vyklízení, ale v 80. let se vlastně sformovala i třeba za přispění hnutí, nebo za přispění pankáčů se sformovala nová vlna skvoterského hnutí v Itálii. Přelomovým momentem během těch 80. let potom vlastně byla snaha o vyklizení toho sociálního centra, které tady vidíte, Leon Cavallo v Miláně v srpnu 1989, kdy se hnutí vlastně konečně začalo nějak propojovat jednotlivá centra, začala nějak vést nějakou koordinovanou činnost. Sociální centra se teda označují tady tou zkratkou, pořádají politické a kulturní akce a všechna relevantní rozhodnutí jsou přijímána na každodenních setkáních, kterých se může kdokoliv zúčastnit se široké veřejností. Většina sociálních center v Itálii je vlastně komunistických nebo anarchistických, ale najdeme všemožné politické afiliace. A jak jsem mluvila o té legalizaci, tak v 90. letech od roku 93 do roku 98 bylo 50% sociálních center legalizováno. Vlastně dneska mají sociální centra i politickou podporu, podporuje je strana komunistické obnovy, strana italských komunistů a zelenů. Existuje vlastně rozkol mezi více pragmaticky orientovanými a spolupráce jako s úřady akceptujícími sociálními centry a více jakoby těmi radikálními, které odmítají jakoukoliv spolupráci s institucemi. Vlastně nabízí se takové srovnání vlastně mezi těmi sociálními centry a třeba krátkodobými autonomními zónami. Vlastně sociální centra jsou hodně zaměřená do své komunity, do svého okolí. Jsou hodně vlastně jim záleží na tom, co si o nich jakoby sousedé myslí, nebo jestli s nimi mají dobré vztahy, zatímco ty dočasné autonomní zóny, které můžou být taky, samozřejmě můžou to být zaskvotovaná místa, hodně často jsou to zaskvotovaná místa, tak ty většinou tento kontext úplně upomíjí. A vlastně jim jde spíš o to, co se děje uvnitř těch autonomních zón, než na vztazích jakoby s okolím. No jenom, abyste měli představu o počtech, tak v roce 2004 bylo napočítáno po celé Itálii na 200 sociálních center. Tak, teďka strašně rychle.
ve Španělsku. Vlastně ve Španělsku se objevuje spouting v průběhu 80. a 90. let, kdy mladí lidé vlastně čelí masové nezaměstnanosti, nejistému zaměstnání a mají problémy s bydlením, nebo nemají k němu přístup. Vlastně kriminalizovaný spouting zvláštní legislativou v roce 95, což vede k paradoxnímu zvýšení počtu skvotů. Vlastně skvoting se v té době začal častěji objevovat v médiích jako téma. Vlastně už od počátku 80. let skvoting ve Španělsku je úzce spojen s bojem proti základní vojenské službě a vůbec militarismu a armádě. A zároveň vlastně další zajímavou věcí je, že ve Španělsku vznikají skvoty i na venkově, i zemědělské skvoty, řekněme. Většina skvotů ale ve Španělsku, což je jakoby taky zajímavost spíš, tak většina z nich je v obecním vlastnictví, většina z nich není v soukromém vlastnictví. Jenom úplně krátká poznámka, že skvoteři se zapojili i do alterglobalizačního hnutí. Alterglobalizačního hnutí byly hodně důležitou součástí právě ve Španělsku, tady těch bojů. Tak ještě k Nizozemí, vlastně tam je hodně zajímavá, tam je hodně zajímavá geneze vlastně skvotingu, nebo hodně zajímavá historie vůbec pro vzrod tento fenoménu, protože vlastně skvoting začali provozovat tzv. Caputers, kteří byli politicky aktivní, kteří seděli na mnoha radnicích třeba po Nizozemí, a ti vlastně vzešli z hnutí Provoz, které bylo hodně se vyskytovalo především v Amsterdamu, které vám doporučuji k pozornosti, dá se o ně něco přečíst určitě v angličtině a snad něco i v češtině. Nicméně právě pro tuhletu jako úplně specifickou historii se vlastně nepoužívá označení skvoting v Nizozemí, ale kraken, což je sloveso pro tu činnost. Vlastně poprvé se začalo také skvotovat až v polovině 70. let. Byla to odpověď na špatnou možnost se dostat k obecním bytům, které byly teda rozdělovány postupně, ale bylo to hodně neefektivní, hodně byrokratizované. Jakoby existoval nárůst bezdomovectví. Vlastně v 80. letech dochází potom ke kontaktům s německými skvotery, o kterých tady bohužel nemám čas mluvit. A co je teďka taková docela aktuální věc, že vlastně skvoting je opět nelegální v Nizozemí, byl tam nějakou dobu legalizován a od 1.10.2010 je opět nelegální. Tak teď se dostanu už k tomu vztahu ke komunitům. A vlastně myslím si, že ten společenský význam a sílu a vlastně i politickou relevanci nějakou jako větší získal skvoting právě kvůli sociálním centrum. Ty jsou podle mě, jak už jsem říkala, nejblíže jedné komunitu. Vlastně vytváří z nepoužívané nemovitosti prostor ke všeobecnému užívání. Je to prodloužení nějakého veřejného prostoru, nebo lépe komunitní prostor. Vlastně, jak jsem říkala, tak v Itálii vlastně to rozhodování o programu nebo vůbec o fungování sociálních center je přístupné široké veřejnosti. Na ty schůze může přijít kdokoliv. Co jsem narazila, co je podle mě zajímavá věc, tak že vlastně komunink je zároveň nějakým subjektivním vnitřním procesem. Že to není jen o tom, že něco, co je mimo nás, něco v materiální sféře, prohlásíme nebo začneme užívat jako komoc, jako obecný statek, ale že vlastně jde i o tu subjektivní vlastně transformaci, která se děje v nás. A v tomhle si myslím, že skvoting třeba sehrává dost důležitou roli, protože vlastně nejdřív skvoteři musí projít tou subjektivní transformací, že vlastně začnou nahlížet věci, které nejsou jejich, domy, které nejsou jejich, jako něco, co mohou využívat a co mají hlavně právo využívat. Vlastně člověk si musí uvědomit, když se stává skvoterem, že vlastně vlastnictví není jako posvátná kráva, která vlastně není nějak zpochybnitelná.
A vlastně, co je ještě důležitější možná, než to, že k tomu dojdou, nebo to, že to v sobě mají ty spoteři, je, že to vlastně díky tomu, co dělají, jakoby tohleto poselství posílají dál. Díky médiím, třeba v Čechách je kvůli dění v posledních letech docela dobré pokrytí o této otázce. A až bych řekla, že o tom běží nějaká celospolečenská debata, jestli vlastně, jak to vlastně je s tím soukromým vlastnictvím a jeho posvátností. Vlastně potom samozřejmě skoteři často žijí jako komunita, sdílejí do té sféry toho obecného se jim dostává mnohem víc, ale to je samozřejmě věc nějaké osobní volby a experimentu s tím kolektivním vlastnictvím. To je taková méně důležitá, řekněme, věc. Vlastně na druhou stranu je podle mě důležité přiznat si, že některé sloty prostě nechtějí být pro každého, chtějí být nějak prostě ne úplně pro každého, chtějí být uzavřené a tak jakoby elitní, to znamená navázané na nějakou subkulturu, elitní v tomhle smyslu, že jsou spíš určené pro nějakou subkulturu a chtějí pěstovat nezávislá téhle společnosti, která ji odmítá. Podle mě i tak, i když jsou to takovéhle skvoty, které jsou řekněme uzavřenější, tak podle mě jsou to hrozně důležitá místa, protože pěstují nějakou kontrakulturu, nějaké jiné vnímání věcí, nějaké jiné paradigmata, než se objevují v celé společnosti. Potom jsem chtěla ještě upozornit na nebezpečí, které nebo upozornit vlastně s vámi sdílet svoje znepokojení z commons a z komuningu, protože si myslím, že je hrozně snadná jako kooptace téhle rétoriky a kooptace teda tímhle systém, kapitalismem. Protože ten je rád, že se vlastně lidé o sebe tak trochu jako starají sami a jako on pro ně nemusí nic dělat. A třeba v čem vidím, že ta kooptace už jakoby probíhá, jsou třeba komunitní zahrady, protože, jak víte, tak v Praze, tak asi víte, tak v Praze vzniklo několik komunitních zahrad, ale nejsou to komunitní zahrady ve smyslu, že by kdokoliv tam mohl přijít a něco pěstovat nebo sklízet, jak o tom mluvila moje předřečnice, ale jsou to komunitní zahrady, kde si člověk koupí nějaký kus půdy, kde potom něco pěstuje. Myslím si, že v tomhle tom jako to ztrácí smysl a vlastně radikálně, nebo zase se to vrací k té elitizaci, která je daná teda tím, že k tomu má přístup jenom ten, kdo si to zaplatí. A myslím si, že squatting, teda to už je poslední, co řeknu, že squatting, si myslím, že je hodně užitečný v tom, že vždycky bude mít to ostří toho radikálního činu, toho jakoby překročení nějakého soukromého vlastnictví nebo spíš jeho popření. To znamená, že není moc možného kooptovat. Tak děkuji za pozornost.